Pusí! Než se do videa pustíme, tak byl moc rád, kdybyste na tohle video dali like a taky odběr, protože se snažíme rád 30 000 odběratelů do léta a mohli byste mi i jedním tlačítkem dost pomoct. Teď už jdeme na video. Ok guys, takže vítejte u dnešní free megaboxu. Je to víc jak 2 měsíce, co vyšel poslední díl. Tohle je shodou okolností přesně 20. takže nice. A dnes tady budeme mít taky fakt hodně účtu, pře nějaké přibyly od té doby. Já se schválně půjdu teď spočítat. To je jednoznačně největší opening tady free megaboxu zatím. Dnes tady máme totiž 25 účtů. Takže asi říkáte, jak se to stalo, dostaneme se k tomu, ok. Začneme na hlavním účtě, kde nic neočekávám. Bylo by velmi zajímavé, kdyby nám padl Fang, protože pak už bych fakt nevěděl, co mám dělat s tady touhle sezónou. Já to video o updateu ještě nevydal, ok, takže ještě nevím, jestli jste mi tam něco radili, ale klidně můžete i tady. Jdeme na to. První megabox, je tam 2, ok, to znamená nic. Jaha, jsou tam pavry. To mi ani nedošlo, bo pravdě, já už jsem byl zvyklý, že mám vlastně všechno na max. Na koho to dám? Já hraju s Ems hodně v poslední době. Dobře, protože Ems mám rád v poslední době, tak to dám na ní, když to není moc pavrů zas. Dnes bych se to pokusil asi spíš jakoby neže proklikat, ale nezdržovat se u toho tak moc jako vždycky. Že jakoby většinou to strašně obkecávám, ale teď bych to opravdu nedělal. Tady máme i vlastně big boxy na takových účtech, protože jsem ještě nezapl a jsou tady prostě nový pás, i když jakoby za chvíli končí, což je celkem zajímavé. Jdeme na to, 5, takže asi nic nevadí. Náš trofy road účet. Ok, vím, že na tomhle účtě jsme měli v této sérii celkem štěstí, pokud se nepletu. Co nám tady všechno padlo? Jako Leon tu je, Mac tam je, ok, to asi nic nepadne. Další free box, ok, to je cool, šance malý, to asi nic, ale nějaká mytika třeba, nezlobil bych se. Jdeme na ten megabox, boom, 5, škoda. Segrin, bývalý účet, takže eventy, já nevím ani proč to dělám, k čemu to je vlastně. Já nemusím odklikávat ty eventy, když stejně nový týr nedáme a nová season je tak brzo, že to jakoby další free megaboxy nebudou. Ok, ty pavry nemusíme brát možná. Sedmička, ok, cool. 3, 2, 1, boom, gadget a druhá věc je co? Star power, tak to je pain. Já jsem věřil v 2 legendy zase třeba, to je škoda. Nebo takhle, já jsem to zase řekl, jako kdyby se to jako stávalo nějak pravidelně, ale jako mi naposledy mi padly 2 legendy v jednom videu víc jak 2 roky zpátky, takže upgrade no chely bych měl, jo, no tak to na to zapomeň. Na power 1 účtu určitě, jasný. Token doubler jenom ok. Tady, tady máme token doubleru za tu dobu. 3500 za tu dobu, co jsem tu nehrál. To už také asi v battle logu úplně nebude. 5, takže co se dá dělat? Opravdu to v battle logu není. Jdeme na první z účtu, který byl založen čistě z účelů této série. Zase jsem unlocknul ty eventy, proč to dělám? Škoda, ty vole, ty tam něco mohlo být, jak tam bylo tak málo coinů. Free megabox tu bohužel, teda free brobox tu není, kdyby tady nebyl megabox, je to trochu pain. 5, co se dá dělat? A my vlastně můžeme asi upgrade, je tady už budeme spadnout na Shelly Gadget. Ok. Tady na Omega Crow pořád nepadl Crow, takže by se to mohlo dneska změnit. V Big Boxu to bohužel nebude. A mohlo by to být v Brawl Boxu, jestli to bude? Nebude, ok. Takže jdeme na ten Megabox, boom, 5. Tak ani dnes se Leona bohužel nedočkáme. A co Leon na účtě Omega Leon, co? Big box, ve kterém nic není. Brawl box zde bude, nebude, ok. Ale megabox tady samozřejmě je opět 5. Tyho, dneska je to trochu unlucko zatím. Ale jelikož tady máme tolik účtu, tak se to teoreticky může změnit. Já teď uvažuji, nepadl nám na Mortis hypu. Mortis náhodou. Nepadl. Ale mám pocit, že nám právě jednou Mortis padl v této sérii. To je jedno, tady v tomhle big boxu minimálně to zase nebude. Co v tomhle megaboxu? Mortis, že by ne. Moc coinů tam nic není, ok. Tady samozřejmě nic neočekávám, to by byl až moc velký. Hej a čum, zase vím, že to se mi stávalo, máme 10 tokenů z ničeho, jenom prostě proto, že se mi to buglo. Zajímavé, lol. Big box, kolik tam bylo coinů, já myslím, že tam něco má být. What? Tak teď jsme byli hodně unlucky. 39 coiny by tam něco fakt být mělo. Většinou, jako není to pravidlo, ano. Ale jakoby už máš tak 95% šanci, že tam něco je, podle mě, když tam máš pod 40 coinů. Co dá dělat? Mega... Zase nic, kámo. What? Co se děje dneska? WTF, kámo. Jaha, tohle je účet. Zase se mi tam bugl ten
eventu, what? Kdyby mi to aspoň k něčemu bylo. Freebox, OK, boom. Jako tady asi nic neočekávám, když tu máme tu Mac. Ale nějaká super rarka určitě chybí, ne? To fakt nechybí, to byla žádná super rarka třeba. Nechybí, aha. Epiky, ale jako musí něco padnout, ve. Never lose účet, z kterého už dlouho zase nevyšlo video, moc se za to omlouvám. Ha, booger spray. Máme tady spray, cool. Já to jsem asi nechával na nějaký video. Já řekl, co bylo za těch 700, teda 650 to. Byl nějaký big box a já to proto nechal, aby se nám to teď vyrušilo za pin. Já počkej, tohle asi taky nechci otvírat. A tohle vlastně, tyhle, já musím natočit video z Neverloose účtu. Ne, počkej, tohle je season 10, ok, tak to ještě nevadí. A tady, tyhle, já jsem tu chtěl šetřit do openinga, tady mám doslova dva boxy. To je celkem set, reálně. Jak bych aspoň ty eventy tady odklikával pravidelně. Šestka, zrovna na Neverloose účtu, let's go. Já doufám, že na Neverloose účtu, jako ono je možné, že nám může padnout gadgeta, ale na Neverloose účtu jsem rád, že něco je. Pome. Je to Jackie, a jo, to mi vůbec nedošlo, že nám takový brouleři chybí, ok. Ještě nám tam chybí někdo, mám pocit, Penny a Rico, ok. Jakoby zatím nic moc, co si budem, chtěl by to aspoň epic už, jakože fakt zatím nic moc. Freebox bohužel ne, jenom Pavry na netu a Megabox, ve kterém zase nic není. Prosím, já už chci něco dostat. Já tady už prakticky stále jenom opakuju, že nic nepadá, to je jakoby tež špatný. Coinu 10, nice. Se hodí. Mega sedmička. Gadget. Ty vole, to si děláš prdel. Prosím legendou to teďka vynahradit. OK, Pemka. Hele, nemůžu se zlobit. Chtěl jsem aspoň epiku, mám aspoň epiku. Jakoby fakt, já jsem ani nepočítal s tím, že tam může být gadget a popravdě. Já mám pocit, že tohle byl. Aha, no jako je to rok starý účet a tak. Jo, tady padl ten Mortis, jo, tady to je. Tak teďka řeknu, že chci aspoň mytiku. Když klapla ta epika, chci mytiku. Prosím, token doubler je jenom OK. A Megabox, pětka. Jsme na účtě, který se jmenuje Dej odběr, takže asi dej odběr, pokud ho nemáš, že se snažíme dát 30 000 odběratelů do léta a můžete mi moc pomoct, když ho dáte, děkuji. Big box, pomá nic, OK. Tara, aha, tady asi nic nepadne, hádám. Když tam vidím toho Gina a Taru, ale zase tady máme dva boxy. Takže stal se nám někdy, že ve free Megabox sérii nám něco padlo z bro. Boxu, netuším, tyjo. Megabox, pětka, ty vole. Teď tady máme účet sdílej mě babičce, takže můžete sdílet vaší babičce a můžete mi napsat, jak se jí tohle video líbilo. Poma, prosím, na naše babičky, pětka, wow. Tak a teďka tady máme účet od Fajra, který slouží přímo pro mé openingy, jenže to tak úplně dneska není konečná. Koukám, šetří asi opening, nějaký to vypadá, ne úplně, jo aha, tak úplně asi ne, když tady má 10 týrů a season končí za 4 dny, to nevadí, každopádně. Máme tady coiny, pin na spajka a teďka prosím něco, sedmička. Tak to, že se může stát, tohle mi absolutně nedošlo. Let's go, sedmička, takže nic. Tak a teďka vás možná zajímá, co tady budou za účty. Budou tady účty ještě vlastně můj, kde jsem se snažil dát 5000 trofy do týdne. Budou tady 100 dní a budou tady účty pár mých fanoušků, kteří mi dávali účet na opening a chtěli, ať si je nechám. A že tady můžu otvírat, když budou právě ty free megaboxy. Takže unlocknem eventy a jdeme na to, pome. Freebox dokonce. OK, nic tam není, nic se nedá dělat. A megabox, let's go, ale předpokládám, počkej, tady tohle účast 3000 trofy, to by nemuselo být teoreticky. Jo, tak jsou tady gíry a je tady ku podivu i Vision Gear, OK, který jsme vlastně, já jsem ho ještě neviděl dostat, ale je mi to prakticky jedno. Každopádně bohužel jenom jeden item, ale lepší než žádný. A je to boom, McFee, let's go. Další, to je třetí legenda v dubu, jaká legenda v tomto roce? 4 za leden plus 1 za únor plus 1 za březen, 9. legenda v tomto roce, let's go! Blížíme se k hranici 10 legend za rok, let's go kámo, nice. A zrovna to padlo, pokud se nepletu, pokud jste viděli openingy fanoušků, kde mi fanoušek dával 3 účty, tak on mi celkově dal 4 účty už. Dal mi tenhle a pak tam ty 3, takže já mu napíšu, že padla Mac, nice, gratuluji. Tady máme
máme další účet jednoho z mých fanoušků, který chtěl, ať si tento účet nechám právě na takové free megaboxy. Dobře, tak možná chtěl, ať si ho nechám, ale jakoby, že by mi tady ten megabox nechal, to úplně ne. Nevadí, trošku fail. Každopádně, jo, tady máme můj účet, kde jsem se snažil dát 5000 trofej, což je strašně cool, protože tento účet samozřejmě ještě v této sérii nebyl. A je to, nemůžu říct nostalgie, není to nějak dlouho, ale je to strašně zajímavý. Já tady mám doslova větší týr než na hlavním účtu, to až bolí, ty vole. Že jsem to hledal za týden a na hlavním účtu to nejsem schopný dát, protože na něm nehraju. Jdeme na megabox. Tady by bylo fajn, kdyby něco padlo samozřejmě, že já samozřejmě musím dát 5000 trofej, což jako od té doby jsem to nezap, jako od toho videa, jo, nebudu kecat. A až dáme přesně 5000 trofej, můžeme začít zase někdy zkusit dát 10 000 do týdne. Jdeme na ten megabox, je tam 5, co se dá dělat. Ale může jít Brok na upgrade, tak ho upgradenem. Teďka tady máme pro změnu účet, kde jsme se snažili přežít 100 dní v Brawl Stars, přežili jsme 41, takže hodně nepovedený, nicméně, okej, okay, free coiny jenom. A megabox, kde mohla být rarka vlastně, tam asi, tam fakt nic není. Jo, aha, máme 4 brawler, tak to bude tím. Takže boom, šílené, padla nám Rosa. Oh my god, na tomto účtu už je to vlastně jedno stejně. Tohle vlastně taky účet, na kterým už hrát nikdy nebudem. Takže to tu poupgradím jenom pro příští přesně takovéto openingy. Tak a teďka bychom tady měli mít poslední 3 účty, všechny od týpka, který mi je dal a našetřil na jedno video. Takže free box, ok, nice, nic, nevadí. A ne, já jsem se nechtěl koupit pin, ani spray, 5, nevadí, ještě tam má další 2 poslední šance. Já stejně když uvažuju, tak já reakce na legendy fakt jako nevím, jaký mám mít. Jsem toto zase neudělal vůbec nic, když se tam točila Mac, ale mě je divný být prostě ticho, chápeš? Třeba nechci být ticho, když padne legenda, tak já jsem jako aspoň suze, jakoby dal jsem C až tak, jakože to bylo cringe, ale já prostě nevím, já musím vymyslet nějakou originální reakci, kterou příště použiju, když mi padne legenda, protože mě už to fakt nepřekvapuje, bez prdele. Já jsem si to nescreenul, asi to screenu z videa, ok, nic. A poslední účet dnešního videa, takže unlockneme eventy a Brawl Box, žeby, poma, kde, to jsem přeskočil, ok, token doubler jen. A megabox, kde nic není. Jako na to, že padla legenda, tak si myslím, že tento opening nebyl tolik úspěšný. Úspěšný byl jeden účet a to je, řekl bych, fakt všechno. Takže já si myslím, že zbytek byl velký průser, ale jakoby je mi blbý jako říkat, že to byl špatný opening, když padla legenda, jo? Takže názor na tento opening si asi udělejte sami. Můžete mi ho napsat do komentářů. Dejte na toto video like, odběr, moc mi jim pomůžete a můžete i sdílet. Já se loučím a ahoj.